Počkej, někdo mi volá. Bývalá společnost otravuje mi kolo světa. Máte chviličku, že byste mi odpověděl na pár otázeček? Nebude to nic složitoučkého, jen malá formalitka, nic komplikovaného. Tak měl byste chviličku? Počkáte chviličku? Jo, to byste byla moc hodná. Mikrofon aktivovaný. Ano, ptejte se, už můžu. Ano, ptejte se, už můžu. Sportujete, ano, ne, občas? No, jako jedu těžký váhy v posilovně. Jedu bábovku. Já jsem zase tak dobře posilovně těch názvyk nevyznám, ale hlavně, že sportujete. Máte nějaké problémy s klouby, svaly, ano, ne? Tak občas tam mívám vodu, no. Jejda, tak to je něco ale příjemný, to musíte na nějaký punkce, že jo? No, je to takové svízelné. Ano, je to svízelné, chápu. A užíváte nějaké výživové doplňky stravy nebo vitamíny? No, já si beru BCAčka a občas tam házím protein a nějaký ty... No, jako ono by se to nemělo, ale sypu trošku, no. Jasně, rozumím. A my jsme si připravili nezávazlou telefonickou prezentaci. Můžeme se ozvát někdy v budoucnu? Určitě, určitě, já budu velice rád. Dobře, děkuji. Okres, ve kterém bydlíte, je kde, prosím? Vlašim. Já jsem si myslela, že jste někde z Moravy, máte takový akcent z Moravy. No, já jsem původem z Moravy, no. Akorát já jsem se tady tak nějak jakože stavil. Jasně, rozumím. Je to tam slyšet ten akcent? No, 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 no. Aktuálně déle než 3 měsíce v jedné firmě, prosím? To víte, je to složité s tou prací. Teďka, no, mám poslední měsíc, mě vyhodili už ze 3 pozic, takže nevím, no. Dobře, takže momentálně nepracuji. Zaměstnavatel říká, že jsem líná svině, no, tak co se, přeberte si to, jak chcete, no. Takže vám to říká? Že jsem líná svině. Fakt, jo, no. To je víte co, to je nejlepší, já jsem šel roznásobit peníze na matech. Jasně. Takže teďko nepracujete, a to je jako v evidenci úřadu práce, ano? No, já dělám teďka v kasínu. Jo, dobře. Takže pracujete jako na nějakou brigádu, ano? Je to na dobu... No, já nemám ani podepsanou smlouvu, já tam jenom hraju na těch matech. Aha. Pozor, už zítra vám deník AHA přináší unikátní knížečku Káma Sutra v autě. Jak na to? AHA vám ukáže 30 poloh lásky. Vášnivá stopařka, kouzelný kufr nebo pevný zámek. Když čtu AHA, jsem na vrcholu blaha. A to tam děláte jako společníka, jo? Nebo tak nějak, jo? Nebo... No, já jsem tam denodenně, takže to je moje rutina, fitko a maty. A maty, dobře. Dobře, takže nemáte žádnou smlouvu, ani na dobu určitou, ani na dobu neurčitou. Ne, zatím ne, jako scháním, ale dobře. Víte co, mně se nechce. Jasně, rozumím. Je váš jistý příjem teda alespoň 12 tisíc? No, jako když se, ono se to mění hodně, ale když se na matech to jako povede, tak občas to bývá, no. Občas to bývá, no, jakože, ale musíte mít fakt štěstí. Nebo když už to nejde, tak je dobré si koupit losy nějaké. To, jo. No, to je perfektní. A to zabírá, jo? Tak to máte docela štěstí, mě se v tomto oboru. No, tak to víte, no, to musíte mít ty léta zkušeností na to, jo. Prostě musíte na té poště vybrat ten správný, jo. Já říkám, že na to mám očko takzvaně, no. To jste jasnozřívej, ano, jasně. Jo. Kdyby se na trhu objevila možnost, jak byste mohl celoplošně šetřit za své běžné denní výdaje, tak předpokládám, že vás můžeme o tom bezplatně telefonicky kontaktovat a přidat tu informaci, ano? No, tak samozřejmě, ale já se vůbec divím, že něco takového v dnešní době je. Já se divím jako po tom, co oni zavedli to EET, ten babišák a všechno. Prosím vás, jako... To snad není možné v dnešní době, nebo jakým způsobem to děláte, jako to vůbec mě to úplně fascinuje.
No, ještě připomenu jednou, že jsem... Pavlína bývalá. V společnosti. Otravujeme, koho se dá. Můžu vyjádřit vám vaše jméno a příjmení, prosím? Jmenuju se Gurbal. Pane Gurbale, já vám děkuju moc krát za váš čas. Já taky moc děkuju. Volte Tomia. Naschledanou. Sedá SRO, je u telefonu nějaký pan Gurbal? Děláte si prdel, to vám přijde normální volat v 8 ráno? Však to je normální, lidi chodí do práce, tak co chcete? Mám tady hrnce, vysavače, dýchací přístroj, kartičky s Pokémonama. Víte co? Jděte třeba do s tím vaším telemarketingem, už mě vážně s***te kurz. Házecí talíře, dvojtejčí se zálivkou, trojtý autopence, Bermudský triangl ze sudánského zubu a somálského špeku, nebo legendární poslaceho japonskou flétnu s maulíci.